No. Wow. Hustý, kámo, proč je teďka někdo gankuje, když je republice na topu? Celý den mi nikdo nedal gank. Celý den! Ježíšmarja, dej mi mír, kuku, ty vole. Taky krevetka, vole, enjoyer. Jsem taky flash, ne? Jo, ale tak to byš plouká na maják, ne? Tu a ty lásdy, čekujete to, vole. Té. Teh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 
To bude určitě fungovat. Nunu, pojď. Pojď, a tady je Varda, aha. Já dám na minu. Velmi zajímavé ovšem. Velmi zajímavé, pánové. Je tam kanon, takže to stínu farmit ještě. Minimálně XP stínu vzít. Že ten kanon to zachrání, bej. Boom. Ano. Co jste nějaká normálka? Ne. To je rankidíček. To bude první win dneška už. No. Tak co bude? Aha. Já jdu. Ale asi nic mít nebudu úplně. Nevím. Cípne. OK, let's go, bráko. Let's go. Na co to frízuje, tak já jdu prostě, vole, rovnou. Asi tam schně na tom topu s tou farmou třeba. Tak se kejve ze strany na stranu. Do rytmu hudby. Aha, on jeho skapal, ale i zabil. Neudíkej třeba, ne? Kámo. Je to go, já vám řeknu, co to je za elo, jo? Samý goldi. Samý goldi to jsou. A last season jsou někteří aj platiny. Nep, bro, nep. Počkej, ještě počkej. A teď jde na ní. Zabiješ to, kurva? Ještě tohle? Hm? Schovával hůk, ty vole, na ní. Co děláš? Jo, je božralej, ne? Já musím goldy, protože na topu mi nás sklátí tu retu trošku, no. Gold by neměl být až tak jednoduchý pro blice top. Já nevím. Asi jo, očividně. Záleží na hře, no. Kurva, pomoc! No p***i! OK. Na kripokárce. Ta Elise, kámo. Jsi docela tiltnutá, si myslím. Oni vědějí, vole. Mi přijde. Zabiješ to? Dělat bomby teďka, ne? Nasus bude srandovně nakrmený. Ale tu hru vyhrajeme do 10 minut, chápeš? Nasus tak si hraje na light game, do kterého se nedostane klidně, mi to jedno. Tak, bude. Teďka já si musím odmutovat asi chat a napsat jim, vole. Harry farm top. Co je, debilové? Ježišmarja, musíme zdrhat, ne, vohetka. Ani nefajtili. Zabiješ on jeho, pojď, a tak. Hezky. To je Bůh. Jsem mu fandil, proto to zabil, víte? Telepatická síla, vole. Třeba sweeper a pink wardy, vole. Oni wardějí, ty s***ně. Kam zmizela? What?
Tak teď to dáme znova a líp. A vidíš, nám to damage, když stavíme. Až teď jsem to zabil. Trvá to, trvá. Kurva, ona mi všechno bečla. Dobrý, jo. Pí***, volání, dej mi vardy. Se nedá hrať? Se nedá hrať? Pojďte sem kusí. Ty vole, možná budou trochu na tiltu z toho už, ne? Si myslím. Kurva, tam si dead, ale. Já se, já bych asi neměl fightit, když nemám účko ready. A když netrefím hook. Tady mě asi udělej, no. Dobré. Teď musím zabít na suse oči, je to easy už. Ta lehčí část už jenom. Ustřílíme ho nějak, upinkáme ho. Nice, jenom 3 dny to trvalo. Co říkáš na to, jak v noci Bruins dostali od hurikánu? Nevím, nekoukám na šachy. Naše soula, kamaráde. A tady nikdo je? Aha. Bráním tě tělem i kokotem. Kurva, no to snad ne, toto. Hezky jsi to vyžral. Ne, já ne. Ale já budu mít hůk za chvilku na tu akoli. Ještě pohodička. A kurva, auto snad ne. Tady mají vardy taky, vole, a tady je varda na tomhle místě? Tady přímo je varda? To je insane. Dobře. Tady máte odchyť. Kurva, mají vardy všude, nejde nic, to p***e. Ne, Eru, prosím ne, prosím ne, prosím ne, prosím ne, prosím ne. Help, help, help. Zabil jsem jí. No p***i, jejpej se ty k***o. Nabil jsem tu Akali, ale to mě překvapilo docela. Triple kill. Jde to. Bum prásk. To je akorát pro mě? Ne, toho ne. Toho jsem nechtěl. OK, tak možná jo. Jsem mi skliknul flash jinak. To byl omyl. Je mě vědějí, nebo? Jestli to je nějak daleko strašně. Zdrej, počkej, Aška. Možná tady něco vymyslím? Ty vole, nevím, asi nevymyslím úplně. To hajdu. Kůlám 10 sekund, tak to je pohoda, to můžu farmit účkem už, úplně bez problému. Ej. Pojď za mnou. Je to Akali skurná. To p***, můžu se hýbat už, ty svině. Cipním už, vole, na plochý nohy, ten ho taky má, ono zabije, dobrý. Hezký, kurva. Ty vole, YouTube materiál tohle, hroznej. Ne? Já nevím, jestli něco pušnu, ale já myslím, že ne. Ale jo. To já nakládám jak p***a, dívej se. Bum bum. A ne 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 ne
To je docela fun, ty vole, ne? Není to zábavné sledovat, čo to je tady to? Řekl, že jo. OK, čum, 800 AP. 800 AP zóny je Everfrost. Jdem vypínat, ne? Je strašně těžký hrát okolo vize, vole. To oblice. Tě jakoby nesmí vidět, když chceš huknout, no. To je na tom ten voříšek. To je na tom ten Karel voříšek, no. Pomoc! Ty vole. Jako docela jsem je tam vypnul, že? Ale nezabil, no. Ty nebo já. Ty vole, on nepřežije to, že ne? Ty on jo, dívej se na něho. Tak sežral celou tu wave od nami a i bublinu. Jo, ty vole, co ty tady vyvádíš, sakra? Okej. To je ráč, kurva. Ruined Bob, ty pičo. No. Nás už si stěžuje na 25 smrtí na botu. Však tady v téhle hře má každý 10 smrtí, vole. Což je jako fůl docela, ne? Hej, proč jste nešli třeba pro tu rety nebo něco? No, běžte pro soulu, no. Hej, oni mohli ukončit hru, třeba neukončili, nechápu proč. Riskujeme, že to prohrajeme, já riskuju, že nevyhraju ani jednu hru dneska. Taková je realita, no. Ty p***, máme soulu, teďka s Infernal, soulou, to bude dávat ještě větší bomby. Takže nepřijde sem, a tady je Varda, a tady je Varda, tady je Varda. A už po mě někdo jde. Jako načekal jsem, že jí vypnu třeba. Jonio zase intí, ty p***o. Já vemu inhib, pohoda. Kde je Nasus? Nasus je tady. Nevšiml si mě. Furt si mě nevšiml. Až teď. Teď jdem vraždit. No ale jenom otázka, si mě nevidějí třeba, že? Mají tři open inhiby, vole. Musíme vzít ty inhiby a jsme safe. Asi pro to runo. Kurva, jsem p***, asi no. Ty vole, neprohrajeme na tu hru, že ne? A se dají Barona, to je asi v pohodě, no. A? Kde asi ten f***ing Juni, jo? OK, to tady one shotu. Mám cooldowny, já nemůžu nic dělat. Nechápu, že nemám cooldowny, že? Já nemůžu jít do nasu se autoatakovat, vole. Ještě, že jsem to, vole, odešel z toho fightu a pak ještě zabil tu Akali aspoň. Jinak by to dopadlo špatně, vole. Piči. Tak to jsem pěkně v kokotě, no. Ok, back. Jeden za jedno je dobrý. Skoro jsem to dal, kámo. Skoro, já jsem dal Erko do toho. Zbylo tomu asi 50 HP, že? Už mají všichni full buildy v téhle, že? Kámo, hrajeme 51 minut, aha. Tak to. Já si dám camp, jen tak. Zkusím damage. Erku dal 9,8 sekundy, no. Je ta Elise dělá co, jako? Už nevím, ať neprohrajeme hru, když tak. Ten končí ten Elder dneska, že? Co takhle teďka ukončit tu hru už? Ha? No, to ví. Ty kokot. Wow! Gold z promoted, wow. No a největší damage a hry, a pak já. Aška měla druhý největší. No že ono to jako těžko říct, že to funguje, jako jsem prostě... Furt jsem DIA1 hráč, který hrál na Goldu, jako takže... A pravděpodobně jako třeba...
Já si myslím, že další, kdybych šel další 4 hry za Blitze na topu, tak nevídou. Že to bude úplně bída, že tohle byla prostě docela i jako náhoda nebo štěstí, nebo nevím. Nemyslím si, že je to legit pick, který byste měli hrát jako. To určitě ne. Bylo spíš docela štěstí, oni měli jako skvělý čempy, jo. Elise, Akali, Ashe, Nami, to jsou všechno čempové, který se mohl hooknout a one shotnout docela. Já měl štěstí, že proti mě byl Nasus, který mě nezabíjel. Kdyby tam bylo něco jiného, tak je to vyjede na obu dva, já jsem dead, že jo, furt. Takhle jsem mohl aspoň tak nějak pushnout linku a jít roam, no. Kdyby ty roamy nevyšly, tak jsem v píči, prostě chápeš. Teď budou stovky týpků hrát blitz top podle idioma? No, to asi ne, no.